Vítejte u nového videa, dneska na téma kde a proč si zakoupit elektrickou motorku. Dlouho jsme se neviděli na motorce, protože se mě polámalo to GoPro, jak jsem říkal, ale už je to naštěstí v pohodě. Po měsíci čekání nekonečného jsme zase zpátky. Jdeme na to. Když si řekneme, že bychom si pořídili elektrickou motorku, tak si určitě každý všimne, že je to poměrně drahá věc. A tak začneme přemýšlet, kde by se dala koupit levněji. No a tak projedeme úplně celý internet a zjistíme, ty brďo, na AliExpressu je Talaria Stink jenom za 15 000. To si musím koupit. No tak tohle rozhodně nedělejte. 15 000 korun tahle motorka opravdu stát nemůže. Ano, je pravda, že se dá koupit levněji někde jinde, ale je to v řádech 5, 6 tisíc, 7 rozdíl. Jo, nikde tu motorku prostě nekoupíte za pár korun. Tím se dostáváme tedy k té otázce, kde. Za mě rozhodně kupovat nejlépe v kamenné prodejně. Já jsem si motorku pořídil v Emotion Bike v Brně a byl jsem s nákupem naprosto spokojen. Motorku mě nachystali, připravili, za nachystání motorky ručí přímo prodejce, takže si přebírám motorku a v žádném případě nezodpovídám za to, jak jsem si motorku připravil já sám, protože jsem to nedělal. To je za mě veliká výhoda. Tím, že vám motorku nachystá přímo prodejce, tak není možný, aby vám prodejce potom tvrdil, vy jste si tam něco udělal špatně, takže jste přišel o záruku a podobně. Takovýhle věci se bohužel docela stávají a je to veliká škoda o záruku přijít a tím pádem si snížit celkovou hodnotu motorky a připravit se o možnost nějaké reklamace a podobně. Za mě tedy určitě zakoupit v kamenné prodejně, což znamená, že přímo někam přijedeme, podíváme se, že ta motorka je, případně se na ní i projedeme, což byl i můj případ. Přišel jsem, podíval jsem se, projel jsem se, zjistil jsem, že to je přesně to, co nutně potřebuju mít, a tak jsem si motorku objednal. A co bylo ještě úžasné, bylo to v zimě a člověk jako s malým dítětem a podobně nepotřebuje pořád někde trajdat po Brně, tak mě motorku dokonce dovezli přímo domů, a to v ceně. Nic jsem za to neplatil, takže je úplně parádička. Takže já osobně naprosto doporučuji Emotion Bike v Brně. Dole pod videem budete mít odkaz na tenhle ten obchůdek. Určitě se tam zajděte podívat, popovídat, prodiskutovat všechny motorky. Samozřejmě prodávají nejen Talary, prodávají Surony, Ultra B, prostě všechny tady tyhle ty elektrické mašiny si tam můžete koupit. Určitě se nezapomeňte odkázat na Talaristy, protože už jsem tam poslal spoustu lidí pro tuhle mašinu. A všichni jsou neskutečně spokojení, stejně jako já. Můj osobní názor na to, kde si koupit motorku, znáte. A teď si ještě probereme další možnosti. Motorku si můžeme koupit normálně na internetu. Dáme si ji do košíku, tak jako když kupujeme třeba telefon. A motorka nám přijde domů. Potom si ji teda musíme složit, což potom u některých lidí znamená to, že mají problém si motorku složit, píšou mě, že neví, jak to mají udělat, že jim tečou brzdy a že tohle a tamto. A tohle jsou všechno starosti, které by nemuseli mít, kdyby si právě motorku zakoupili v kamenné prodejně. Ano, taky jsem si říkal, tyjo, nová motorka, to si chci doma složit. A pak jsem se nad tím zamyslel, právě z tohohle důvodu jsem si řekl, tak to ne. Ne, prostě ne, nechám si to složit, nachystat, a když bude jakýkoliv problém, tak řeknu, hele, vy jste to blbě udělali, pojďte s tím něco udělat.
A to se mně právě moc líbí. Takže to je další možnost. A nebo si můžeme koupit motorku samozřejmě bazarovou, použitou, čímž ušetříme poměrně dost peněz, ale buď teda už nemáme vůbec záruku, protože motorka starší než 2 roky, anebo prostě nevíme, co s tím ten člověk dělal. Někteří lidi prodávají motorku, protože na ní nemají čas, což hrozí spoustě lidem, kteří se rozhodnou chvíli potom, co si pořídí motorku, si pořídit třeba i vlastní rodinu, tak ono toho času potom fakt moc není. Ale tohle je tak skvělá motorka, že budete pořád raději na motorce než doma. Ano, to bylo hnusný. To nemůže slyšet moje manželka. Jo, to je tak úžasný stroj, to je taková paráda, lidi, já jsem tak strašně šťastný. Použitá motorka má taky další nevýhody. Pokud si koupíme motorku a někdo se k ní choval špatně, tak si poměrně dost často spočítá, že je hodně drahý motorku nějakým způsobem uvést do výborného stavu. A taky prodává proto, že zjistil, že by do ní musel nastrkat třeba 30 nebo 40 tisíc. A tak vy si tu motorku koupíte s tím, že ušetříte třeba 50, ale ve skutečnosti, když tu motorku budete chtít mít v dobrém stavu, tak zjistíte, že jste ušetřili třeba jenom 15 nebo 20 tisíc. A to si myslím, že když už nemáte záruku a podobně, je docela velká škoda něco takového udělat. Je to samozřejmě o penězích, nikdo neříká, že se nedá jezdit na motorce, která má vytlučený tlumiče, případně má někde něco zkroucenýho, ohnutýho, ulomenýho, že se na tom nedá jezdit, ano, ono se dá jezdit na kdečem, ale podle mě nová motorka je nová motorka. Já jsem měl spoustu motorek a teprve až když si člověk koupí fakt novou motorku, tak zjistí, co je to rovnej rám, zjistí, co je to naprosto přesný řízení a to člověka potom úplně jinak baví, když něco fakt dokonale funguje. A teď k těm důvodům, proč. Řekli jsme si, kde, aspoň teda podle mě, kde je nejlepší si koupit motorku, tak teď si řekneme ne kde, ale proč. Tuhle tu motorku si podle mě může koupit člověk s neuvěřitelně velkého množství důvodů. Ticho je samozřejmě velice lákavá vlastnost tohoto stroje, ale vůbec zdaleka to nemusí být ta hlavní věc, kvůli které člověk tuhletu motorku pořizuje. Dobrý den. Spoustě lidem třeba vadí vibrace do ruk. Mně to taky docela vadí, když člověk jede a na 2 taktu i na 4 taktu nějaké vibrace prostě vždycky jsou. A když máte nějakou horší motorku, nemáte prostě úplně funglovku, tak ty vibrace dokážou být i opravdu obrovský. A nevím jak vás, ale mě z těch vibrací dokážou i bolet ruce a není to úplně příjemný a pohodlný. Další důvodem, proč si tohle koupit, je určitě to, že nemusíte řadit. Dneska je svět takovej celý spohodlnělej. Lidi si vlastně kupujou auta s automatickýma převodovkama a dělají, pokud možno, co nejmenší množství jakýchkoliv činností. Vlastně za sebou lidi už dneska ani nechodí, protože si píšou na mobilech a podobně a tenhle ten trend se promítá úplně do všeho, takže když si koupíte tuhle motorku, krásně zapadnete do dnešních trendů, protože tady řešíte vlastně de facto pouze samotnou jízdu. Tu si samozřejmě díky tomu můžete i více užívat. Jsou lidi, kteří si užívají jízdu díky tomu, že můžou řadit, ale já si tu jízdu třeba užívám díky tomu, že řadit nemusím. Nemusím nad tím přemýšlet. Tak i když třeba něco vezete na motorce, tak když potřebujete přidávat plyn i mačkat spojku, tak to nemůžete držet v ruce. Prostě to nejde. A tady
můžete v levé ruce cokoliv držet, vést a podobně. A pravou rukou si přidáváte plyn, což je jediná věc, která vás tady zajímá. Za mě taktéž neskutečná záležitost. Ale to není zdaleka všechno. Tím, že nemusíte řadit, tak můžete mít třeba nějaký úraz, můžete mít třeba zmrzačenou nohu, díky čemuž by nebylo možné na té spalovací motorce jezdit a řadit. Ano, oni jsou i automatický. A tak vám tenhle ten stroj umožní tu jízdu, i když máte nějakým způsobem nějaký problém s tím ovládat normální, standardní, typizovanou motorku. A jsem vjel do zákazu vjezdu. To se nedělá. Tak, teďka si nenápadně zajedeme pro pizzu, takže si krásně vlastně ukážeme, jak se na této motorce dají věci vozit. Dostal jsem chuť na pizzu. Tišnov. Brněnská ulice. Luxusní pizza. Zajďte si semka. Pizza plito je na palubě. Můžeme jet. No jak jsme si povídali, že to vlastně člověk může mít takhle v ruce a u toho si řídit krásně, tak prostě pohodička, ne? 15 km s pizzou na motorce, proč ne? Zpět k tomu, proč si vlastně pořídit takovouhle motorku? To, že je motorka tichoučka, to je prostě jasný. To, že motorka lehká, úplně tak jasný není, protože by klidně mohla být těžká. Je spousta elektrických motorek, které mají neskutečně obrovskou váhu. A takovou motorku já už bych nechtěl. Měl jsem elektrickou koloběžku a ta byla tak těžká, že to se nedalo ani tlačit po rovině, to bylo no něco naprosto neskutečného. Ono to tam drží a i když řídím oboma rukama, to je dobrá pizza, to je šikovná pizza. Takový úsměv. Lidi, já mám opravdu strašnou radost, že už to GoPro zase valí, že můžeme zase natáčet. Dneska to bude jenom takový, abych to řekl, veseloučký video, nějaký ne, nějak moc hlubokomyslný. Ale určitě jsme si řekli nějaký smysluplný informace. Stůj. Lidi na mě vůbec nedávají, tady pozor, tyjo, tady vezu pizzu, co kdyby se té pice něco stalo do prčic. Hrozný, taková bezohlednost. Řekl bych, že tato motorka je vhodná i pro mladší. Je vhodná určitě i pro holky. Myslím si, že je to taková výborně ovladatelná motorka, která v sobě kombinuje naprosto klidnou a bezpečnou jízdu s něčím naprosto šíleným a docela i nebezpečným. Jak bych to vysvětlil? Na téhle motorce, když budete přidávat trošičku, tak ona jede opravdu trošičku. Zrychluje malinko a podobně. Pizzaria Sting Air, tyjo! No, ten podvozek na téhle motorce je něco tak neskutečného, že já si myslím, že to asi vytvářeli tam v té Číně ve spolupráci s nějakým božstvem, nebo já nevím, jak se něco takovéhohle vůbec může vyrobit. To je neskutečná záležitost. No je ten klíček, co vám trčí ze spínačky, se zapíchne do té krabice s pizzou a ta pizza vůbec nikam nejede. Ta tam drží jak přibitá. A objedeme cyklisty. Hopla, a i s pizzou skok. Takže určitě se toho nebojte, jo. Ona spousta lidí si říká, tyjo, že jo, psali mě třeba, mám tam video, že jsou i nějaké nevýhody, nebo tak nějak se to jmenuje, a měl jsem tam teďka komentář. Potom, co jsem slyšel, že to ujede jenom 60 km, už jsem se na video dál nedíval. Ale jako, ať si projede na té motorce a ujede si těch 60 km, to je úplně jiných 60 km, než na jakékoliv jiné motorce. To je naprosto nesrovnatelných 60 km zábavy. A
Já jsem ještě nikdy vlastně neskoušel, jak daleko dojedu, kdybych motorku nějakým způsobem šetřil a jezdil na ní, bych to řekl, vyhlídkově. Jo, já jezdím kolem těch 60-65 a vím, že když jsem někdy jezdil po lese a nepřesahoval jsem rychlost ani 40 km za hodinu, že to vypadalo, že těch kilometrů ujedu 100% 75. Takže si myslím, že je reálný, a to jsem teda jezdil kopce, jako fakt velký kopce. Takže jsem přesvědčen o tom, že je velice reálný s tou motorkou i těch 80 km zvládnout. Je tady spousta možností, jak ten dojezd navýšit navíc, jo. Můžeme si hodit dozadu menší rozetu, motorka potom jezdí rychleji. Je to, samozřejmě, není to tak ostrý, motorka je potom taková víc plynulá, což je potom pro některé lidi bezpečnější. Ono, když člověk jede třeba do kopce a má hodně přidaný plyn a nejedete na nějaký pařez nebo kořen nebo na něco, tak se vám motorka dokáže zvednout na zadní, aniž byste jako to očekávali nebo si představovali, že se něco takového stane, a prostě jedete po zadním. Kombajny na poli. Co máme? Máme čas žní. Obilí v zatáčce. Luxus. Když máte silnější motorku a tam si to pěkně naklopíte, ono je tam obilí. Jo, jo, to jsou zážitky. Tahle ta motorka vám do života opravdu vnese, já bych to řekl, nový svěží vítr. Je to něco tak výrazně odlišného od normální motorky, že se to vlastně nedá ani srovnávat. Já nevím, jako samozřejmě, že s čím jiným srovnávat elektrickou motorku než se spalovací motorkou, protože obě dvě jsou to motorky. Tady teda samozřejmě to hodně zavání i normálním jízdním kolem, protože jízdní kolo, když jedete na jízdním kole, necítíte žádný vibrace do ruk, cítíte samozřejmě takový to klepání, že a podobně, jako do ruk od těch hrbolů, nerovností a podobně, to je tady stejný, ale nemáte žádný vibrace od motoru. To je tady stejný, hluk je taky stejný jako na jízdním kole, široký řídítka, na kterých jsou jenom brzdy, žádná spojka, taktéž jako na kole, akorát tady jsou brzdy v obráceně, což cyklisty může docela šokovat, když se pořádně zabrzdí před ním místo zadní. A teda, dívejte se, to je nádhera. 102,60? Ne, 101,60. Teda nezní moc dobře ten motor. Chtělo by to udělat střiky, chlapče. Jako ten jeden válec, ty brdio, ten snad ani nejede. A to bolí do uší. Au, au, au. To je krutý, chudák motor. U těchto motorů se někdy stane, že prasknou kozlíky a vyskočí vám tyčka, která drží vačky, a potom vám nezavírají a neotvírají ventily třeba na jednom válci. No a pak to vrčí docela podobně jak tohle. Bolestivá záležitost. Než jsem to viděl na střiky, ale tohle je. To bolí. No to je jedno. To nás netrápí, protože my jezdíme na elektriku. Elektrická motorka je úžasná v tom, že je naprosto čistá. A teď neřeším ekologii. O tom bych jako mohl velice polemizovat. Myslím si, že tahle ta motorka nadělá úplně stejné množství emisí ve výsledku jako ta spalovací. Ale o co jde? Není tady žádná špina. Prostě i když jsem měl hodně mladou motorku spalovací, tak to stejně vždycky buď někde něco teklo, a když teda neteklo, že byla fakt ta motorka tamhle třeba dvouletá, tak když člověk dělal servis, měnil oleje, filtry, seřizoval ventily, no tak to jako, to byl všude olej, všechno od oleja, všechno špinavý, to je, mě to prostě vždycky strašně štvalo, všechno politý. A když člověk dělá všechno, měl speciální nádobky, tak vždycky stejně všechno polil. Vždycky jsem si motorku nastalal prostě papírama, já nevím, no, tohle to mě nebavilo. Takže tahle ta motorka je čistá.
Je to takový hrozně příjemný, když na té motorce člověk jede, cokoliv na ní dělá, a jediný, co na ní je, tak hlína. Já patřím do skupiny lidí, kteří si myslí, že hlína není špína. Špína je olej, špína je na eskalátoru v Brně, ale hlína není špína. Můj názor. Co to je? Tady je strom. Strom jako hrom, lidi. Tak to bude muset obět. Co s tou pizzou, kurňa? Tu asi tady ztratíme, když tady si jedem dolů. Nebo tam můžeme zkusit. Není nic lepšího, než mít pizzu ze země, že ano? Tak, tady hezky tak, upevníme pizzu a zkusíme to tady zkrosit. To bude držka, ty brďo, ne? Žádná držka. Tahle motorka zvládne všechno. Co je taky taková zajímavá věc? Tím, že motorka nevrčí, tak vy při 40 km za hodinu máte pocit, že jedete 20. Jo, ta motorka je jak kdyby strašným způsobem lhala a vrhá na vás pocit naprostého bezpečí a taky pocit toho, že jedete pořád pomalu. A vy normálně letíte po lese třeba 70 a říkáte si, tyjo, jako to bych mohl jet klidně ještě rychlejc. Jo. A na spalovací motorce, když jsem měl tachometr, tak jsem zjistil jako dost často, že jsem měl normálně pomaličku, jako žádnej... Ty brdo! Kombinace pici a klacků pod kolama, opravdu dokonalá. Tak jsem zjistil, že jsem po lese mnohdy nepřekonal třeba 40 km za hodinu. Jezdil jsem třeba 35 a na té Talárii a ten tachometr ukazuje fakt naprosto přesně i podle GPSky úplně totálně naprosto přesně. Tak já normálně jezdím třeba i 72 po lese. To jako není úplně bezpečný asi, ale já se cítím bezpečně. To na té spalovací motorce taky nikdy nebylo. Na pitbajce o tom se vůbec bavit nebudem. Na pitbajce je jakákoliv rychlost. Tyjo, co to tady je? To dneska je den stromů. Tady asi bylo tornádo. Nebudem přejíždět stromy. Jako normálně bych to přijel za jízdy, že? Ale ještě mám tu pizzu. Pojď, jedem! Tak. Op. Lidi, tato motorka je fakt jako dělaná na vožení pici a přejíždění stromu dohromady. To je neuvěřitelný. Ta pizza se tam ani nehne a zároveň člověk jezdí přes stromy. Jo, tohle bych taky prostě přejel normálně. Kdybych takhle zpomalil, teď bych přidal. A oni jsou tady dva, tak to by bylo zajímavý při rychlosti. Nějaký větší. Normálně to prostě přejedem. Hop. Jeden. A hop. Druhej. Hoča! Toto je neuvěřitelná záležitost. Takže, kdybychom to měli shrnout, jo, tak tuhle motorku si kupte, pokud chcete vozit pizzu a jezdit přes... Kurník, co je tohle zase? A jezdit přes stromy, tak tohle jako nevím, jestli přejedu. To asi budu muset v oběd. Tak tady by se to dalo vyjet nahoru. To mě nebaví teda. To je asi 50. strom v kuse. Ach jo. No, vrátíme se po krátké pauze. Tady si položím pizzu, tamhle to vyjedu. A jak si zajdu pro pizzu, se do něho tady nezežere nějaká liška. To nevyjedu. To nevyjedu, já tady umřu. Měl jsem si sebou vzít motorovou pilu. No tak, stromy jsem přejel, pro pizzu jsem si zašel, nic nesnědlo, je to dobrý. Takže bych se s vámi chtěl rozloučit, doufám, že se vám tohleto ujetý šílený video líbilo. Mějte se hezky, čau čau.